TV Bambule uvádí Lev s modrou hřívou. Myslím, že ta sevínka tu nebudou. V encyklopedii se to nepíše. To je divné. Psalo se tam, že semínka jsou tady. Říkala jsi, že další semínko nám ukáže největší lev na světě? Ano, měli bychom ho potkat přímo tady. Serengeti je pro zvířátka úplný ráj. Je to jediné místo, kde se můžeme setkat s největším lvem. Jestli je ten lev tak velký, proč by s námi chtěl vůbec mluvit? Co budeme dělat, Juhu? Pojďme se tu trochu rozhlédnout. Dobrá! Jsem zde, já, zlatý lev. Udělejte cestu pro krále. Silný a zlatý lev, to jsem já. Jsem tu a nikdo jako já sílu nemá. Nikdo se mi nevyrovná. Nikdo se mi nevyrovná. Kdo to byl? Vylez a ukaž se mi. No tak. A? To bylo jen nějaké hloupé ovoce? Jste hloupí sloni. Možná nepoznávají krále, protože něco snědli. Hlupáci! Silný a zlatý lev jsem já. Jsem tu a nikdo jako já sílu nemá. A nikdo se mi nevyrovná. Co je to s těmi odpornými opicemi? Proč se mi pořád vysmívají? A ticho! Co se tady děje? Proč se mi pořád smějete? Chcete si zahrávat s nejsilnějším lvem na světě? Jak se jen opovažujete? Ne, slez z mojí hřívy! Zmiz! Co se tady dneska všem stalo? Ne, to ne! Co se to stalo s mojí hřívou? Běžte pryč, chci být sám! To je k ničemu. Má zlatá hříva je pryč a já s tím nemůžu nic dělat. Jsem jen stínem své vlastní slávy. Promiňte, pane, nevíte, kde potkáme nejsilnějšího a největšího lva na světě? Kdysi tu jeden přesně takový lev žil. Ale obávám se, že už tady není. A co se stalo? Kam šel? To nevím, ale vím, že už se nevrátí. Co teď budeme dělat? Kam teď půjdeme? To ne. To nevím. To nevypadá dobře. Musíme vymyslet plán B, kamarádi. Poslouchejte. Co? Jestli se vám podaří proměnit tuhle modrou hřívu zpátky na mou zlatou, tak vám slibuju, že s ním osobně promluvím. To by šlo? Samozřejmě, že ano. Mohu se pokusit najít nějaké rychlé řešení ve své encyklopedii. Nebojte se, postarám se o to. Opravdu? Tohle, kamarádi, jsou kouzelné kožené ruce a můj speciální medový šampón. Páni!
Pane Modrý lve, jste připravený? Dobrá, tak začneme. Dívej se. Kdyby mi Rudy udělal něco takového, hnedka uteču a už mě nikdo nikdy neuvidí. To vím jistě. Dívej se na ty bublinky, Čivu. To vypadá jako zábava, že ano? Tak to by mělo pomoct. Můžete, lidičky? Dobře. Páni! Ale ne, vaše hříva. Je pořád modrá, že ano? No, ne úplně. Teď je o odstín světlejší. Čivu! Je jenom světlejší? Nepomohlo to. To je vážně divné. Proč to jenom nepomohlo? Rudy, máš v hlavě nějaký další nápad? Víš určitě, že tu najdeme kouzelný pramen? Vím to jistě. Ostatní zvířátka říkají, že je pramen nejen známý, ale i legendární. Je to kouzelný pramen! Nemůžu tomu uvěřit! To je skvělé! Je mi jedno, jestli je kouzelný nebo ne. Jediné, na čem mi záleží, je navrácení původní barvy mé hřívě. Jediné, co můžeme dělat, je si přát, aby to pomohlo. Podívejte na ta ostatní zvířátka. A já se s pramenem nejdřív napiju. No ne, našla jsem to. Našla jsem to. Kouzelný pramen je tady. Honem, kamarádi, je to přímo tady. Rychleji, rychleji, pojďte. Je to tamhle. Dívejte, kamarádi, ten pramen. Opravdu? To má být jako vtip? Vždyť je to jen nějaká malá kaluš vody. Ale všichni říkali, že kouzelný pramen je tady. Tak to musí být on. Musíme tomu věřit. Musíme to aspoň vyzkoušet. Pane lve, musíte si vodou namočit hřívu a vyslovit své přání nahlas. Vzácný kouzelný prameni, prosím, vrať mi zpátky mou zlatou hřívu. O mé oči, je to moc záživé. Hele, tamhle. Páni. Nemohu tomu uvěřit. Má hříva je opět zlatá. Jupi! Gratuluji, vaše přání je konečně splněno. Když má teď vaše hříva zpátky svou barvu, mohl byste nám říci, kde najdeme toho nejsilnějšího a největšího lva? Nebojte se, kamarádi, za chvilku ho uvidíte. Co? Vypadá to, že jsem nějak ochraptěl. Dlouho jsem si takhle nezařval. Co? Takže vy jste ten největší a nejstatečnější ten lev, kterého hledáme? Ano, to jsem já, ten, kterého hledáte. Já jsem ten největší lev na světě. Pane zlatý lve, my hledáme zelené semínko. Víte, kde by mohlo být? Zelené semínko, ano. To máte asi na mysli to malé, zelené a lesklé, že? Ano, to je přesně ono. Slyšel jsem, že jedno je ve sloní vesnici za loukou. Hurá, tak na co čekáme? Jdeme, kamarádi, jdeme pro semínko. Jsem vám vděčný a byl bych moc rád, kdybyste dnes přespali u mě doma. Ano, děkujeme, pane. Co se to se všemi děje? Proč se mi smějete? Okamžitě toho nechte. To je příšerné. Proč se mi všichni smějete?
Budíček, kamarádi, stávejte, musíme vyrazit na cestu. Hej, viděl někdo z vás pana lva? Co? Co? Dobrý den, panové! Zdravím vás, kamarádi. Jak se vám líbí moje nová hříva? Je, tohle vám opravdu moc sluší. Jste barevný jako duha. O, děkuji. Opravdu vám to moc sluší. Proč jste se rozhodl pro změnu? Uvědomil jsem si, že lev s kamarády je mnohem víc než samotný zlatý lev. A společně s kamarády jsme se rozhodli, že moje hříva bude mít barvy duhy. Vypadá to opravdu nádherně. Jste to nejsilnější zvíře, které jsme na své dlouhé cestě potkali. Momentíček, tohle není poprvé, co vidíte lva? Vy jste ten nejlepší lev, kterého jsme potkali. Je to pravda, i když už vůbec nejste zlatý lev. Pro Bambule TV české znění připravila DV Agentura v roce 2019.